Čau lidi a vítám vás u dnešního videa z Minecraftu a tohle je první video na tomhle kanále. Chtěl bych tady točit Minecraft. Tohle je první svět, nebo první jako video z Minecraftu a proč jsem v poušti. A jo, tamhle už je normální, dobrý. No, takže tady chtěl bych mít dlouhou sérii, co nejdelší. A no, takže tak. Já jdu natěšit dřevo. Tak, mám dřevo, udělám si crafting table, udělám si pár tyček, sekírku, jsem si mohl udělat krumpáč. Zabijím slepice, ať máme nějaké jídlo. Ta druhá spadla na zem. Byly tady dvě, já jsem viděl dvě předtím. Nevím, to je jedno. Natěžím ještě nějaký dřevo, protože dřeva není nikdy dost. Každopádně mám Instagram, jmenuji se tam Jaký syn. Kdyby mě našel náhodou přes tohle video. A už to vypadá, jako kdyby byla, už se stmívalo. No tak si tady natěžíme. Tady kámen není, budu muset jít pod zem. Si udělám crafting table. Proč jsem udělal cedulky? GG. Já nevím, proč se tím zdržuju, ale to je jedno. Spawn. No, GG, no. Ale ovečky jsou velmi důležitý na začátku. No. A tam tady ještě jednu cedulku. Tak, perfektní. Takže máme krumpáč, tak jdu těžit. Doufám, že pod tímhle budou kameny, i když moc nevypadá. Na to kašlu, tam budou někde 30 metrů pod zemí, ne? Tak, zkusíme to tady by mělo být úplně normálně. No. Tak, jdem těžit. Tak. Nevím, jak bude toto video dobře sestříhaný, protože ho dělám jako... Dělám ho moc pozdě, tak snad bude dobře sestříhaný. Takže dělám si jednu pecku. Do toho dám toto a toto, protože chci mít obnovitelné zdroje. Ono to je lepší hlavně teď za začátku, než jít někam pod zem a těžit pod zemí nějaký uhlí. Jo. GG, já to hned se takhle rychle spavuje, jo. Jdu na třeba, teď mám tyčky, ať nemusím pančat dřevo. No, ono je na to fakt jako malá šance, já jsem myslel, že z každý padne aspoň jedna. Hele, dvě. Nic. To je svěrna. Hele, dvě, dobré. Další dvě. Dobrý, to by mohlo stačit. Takže, srovnám si to tady nějak, to nepotřebuju. Bloky. Teď, když mám místo, tak budu ještě, nemusím si vůbec tak šetřit a necháme si toto vypéct. Hele, ovce poslední. Vezmu nějaký saplingy, kdybych se náhodou ubydlel někde, kde budou stromy. To bylo na mý poslední epizodě, sérii, která není na tomhle kanále. Já mám na tu džungli nějaký štěstí. Co jsem hrál survival a tam jsem byl taky
v džungli. Akorát, kdy jinak kdyby neviděl, tak tamhle je džungle, to pozná podle toho stromu. Tady taky. Ovce už nepotřebujeme. Na 4 je, ne? Slepice. Jo. Tak kuřátko, ne. Kuřátko se mi nevyplatí. Tak ať ještě tady jsem, tak si to dám. Píct všechno. Ale vykraftil bych si sekírku. Tak, to bychom měli. Super. Vyšlo akorát normálně. Jo, já si můžu vlastně ještě vykraftit tu postel. Děkuju. Tak. A myslím, že tak ještě na dvě věci. No, na jednu. Co, to byl tak rychle. To byl tak rychlej den, jo. Bojím se těch mobů. Jak jako? No, co myslím. To mě dosere, než to zmizí. You can only sleep at night. Respawn point set. Kámo. Co to je za kop? Tam je poušť. Mám si vzít nějaký jungle dřevo. Tak víš co, kdybych chtěl. Tak. Si potom vezmu sapling, ale... Není tady nikde bambus? Je tam bambus. To je jedinej tady, jo. Nevím, proč si beru bambus. Ale hraju na 1.19. Kdyby někdo jako mi chtěl dát nějaký rady, tak to je na 1.19. Ale já si teda myslím, že rady nepotřebuju, ale třeba se tam něco vyskytne. Jablíčko dobré. Aha. Jo, už ji mám. Má tady cenu čekat na další. Já bych řekl, že aspoň 2 do zálohy. Dobré. Tak máme nakonec 3, ne? Jo, máme nakonec 3. 4. Jo. Dokonce. No. A kde se ubytuju? Fakt nevím. Oh my god, hory. Hustý. A tady je řeka, není to moře? No. Hele, sugarcane si myslím, že se taky bude hodit. Už ten vezmu. Au. To actually bolelo. On mi dal jasně najevo, že jeho sugarcane brát nemám. Tak co jako to mám poslechnout? V jednom případě. Sugarcane a já si s ním budu dělat co chci. Ale jakoby celkem mě štve, že je tady samý les. Tam ale slepic tady je hodně. Tak tady si to označkuju. Trochu ale jiným způsobem. Tady je nějaká louka. Mně se nelíbí ty hory. No jako... Je taková savana bez agací. A bez té trávy. Hele, už vím, kde bydlím. Se přestěhuji tady
k vesničanům. Co je tady to za mini stromeček? To musím zničit. Mám vůbec saplingy? Určitě jo. Jo, mám jich 9, pohoda. Já si myslím, že tam je ještě portál. A víte co? Ten si necháme na příští video, na příští díl. Necháme si ho na příští díl, který vyjde za týden, vlastně ve středu. Ve středu za týden. A dneska je, jo, ve středu, počkej, no prostě tohle vyjde ve středu 16. tak tam další video vyjde až za týden. Nechce se mi to počítat, si spočítejte sami. No ale já si myslím, že dobrý. Zatím si nevím, kde budu bydlet, to třeba můžu vymýšlet, mám na to týden. Ani ne, protože to video budu točit někdy, teďko nepondělí. A to video budu, nechci točit takhle na pondělí, protože to je málo času na edit a mám na takovéhle věci. No nic, tak já se s váma rozloučím. Tohle beru jako úspěšný a dejte like, odběr a tady s Iron Golemem se s váma rozloučím. Tak čau! Kam šel?